Takže dámy a pánové, Gears of War 5, nebo Gears 5, jak se to správně máte psát, vyslovovat. Musím ještě jeden muťáček, koupil jsem si kojit na Carmina, což je taková ta postavička, která je vlastně od prvního dílu tam. Když vlastně ne, v prvním umře jeho brácha, on je od dvojky, ne, Coyton? Jestli mi to potvrdíš, Jendo? Asi nepotvrdí? Tak. Tak si počkáme, až nás to tam vyklepne, jako vajíčko. A jsme tady za Coytona, no super. Za starýho dobrýho Carmina. Ono v některých kruzích je dokonce oblíbenější než samotný Marcus Fenix. No pojď. A to by byl double, tyhle tam jdu další. Tak pojďte už. To tam je taky, jo. Auajský. To dáme. Už mora, nedupej na mě, chlapče. Ono to dopadne, hned co nabiju tu brokovnici, synku. No. Já se jenom trošičku rozveselím. To tam. Tři, sedm, osm. Já měl 4-0-1. No, jako. Tamhle máme capture, tak jedem. No ty vole, ale tak se stalo ještě vstat, no. Flash. Aha. Co by
blbneš, vole, se zbláznil, ne? Hele, co jsem se brali ty motorový pily, už se s nima dá hrát. No jo, no. Chlapče, klídek. Tak, a on tam je. No tak, vy jste se otočili opravdu perfektně na jednou. Jo, jinak, vlastně ten... To, já nemám roknu. Jak vypol. Vlastně ten Coitin Carmine má taky takovou ještě zvláštnost, že tam vlastně... Dá se říct od začátku. Ale nikdo nikdy neviděl jeho obličej. Protože on tu helmu nesundává v zásadě nikdy. Pojď. Sakra, ten tam měl být taky. Tak běžíme na tu nextku. Wow! Ty se spicnul, ne? Vole. Ty tohle zjednodušili, normálně by pro mě došlo, okamžitě by mi šlápnula hlavu tady jako. Navzájem? Ne, on to pozdychal, škoda. Jako oni nazřeli, dotahujou, jo. Tak. Plnili jsme si Grašra. Byl to double nebo ne? No jako pohádali jsme se tam pěkně, no, ale nevypadal jsem, že jsem z toho vylez úplně tak, jak bych chtěl. Jo, tak příště jenom kliknu a mutnu. Ježišmarja, to předtím hledal blbec. Ale no tak. A tyba, tam jich je. Hele, kluci, trošku klid. Ještě jednou jsem za sebou. Děkuju. A teď zase zvednu na tebe, ne? A jsme si klid. Tak. No tak, ty už jsi nesmrtelný.
No to si až sranuje. O vojsky. Šic. No, ty vole, dobře, dobře to zajeli, tyjo. Na to jsou to NPCčka. Tak to tam nandali celkem slušně, tyjo. Jako, vyši, vy nás... Regulárně opravdu chcete dotáhnout, jako. To byl dublík. Oni nás dotáhli. Tak to nesmíme ale jako takhle nechat. Tak já si tu počkám ještě chvilku. Na kolik je to? Na 30 vteřin. To nám stačí. Pustíš to taky, kámo? Jo, tak jsme to asi trošku srovnali, je? A next vloženě potřebujeme, ale. Jedem, jedem, jedem. Oh! Sakra. Měl jsem dát B a Ečko, ale... nestih. A v těch krizových situacích to nejde tak rychle jednat. No jako nedávají nám to vůbec zadarmo! Jakože tohle jsme vyhráli jenom omylem, jako. Tady od krve, ty vole. No hurá, no, máme to. 31 kilů jsem tam nasekal, jo. No kolik jsem udělal, to mě zajímá. 21 a 21,5. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuji. Tohle bude pro tenhle díl všecko a zatím se mějte krásně a skládejte básně.